Rádiem 7. Každý den v 7:30 zavoláme jednomu z vás. Ranní telefonát Rádia 7. Chceme-li představovat práci Slezské diakonie, můžeme se dostat až na práh 20. století. Tehdy začínal pastor Karel Kuliš první pomoc potřebným. Ale nejen do hlubin historie, ale i do aktuální současnosti vás chceme zavést v dalších chvílích v setkání s ředitelkou Slezské diakonie Zuzanou Filipkovou. Dobrý den, paní ředitelko, vítejte ve vysílání. Dobrý den. Když budeme chtít mluvit o historii Slezské diakonie, jak můžeme vystavět most mezi působením Karla Kuliše a současností? Co všechno má Slezská diakonie za sebou? Slezská diakonie vznikla až po revoluci v roce 1990, ale začátky té práce byly určitě na tom začátku v roce 1908, kdy pastor Karol Kuliš začal pracovat nebo dělat diakonickou práci v komorní Lhotce, kdy otevřel první domov pro sirotky, pro lidi v potřebě. Takže tak to začalo a jeho poslání pomáhat lidem, kteří jsou v potřebě a dělat duchovní a misijní práci, ta je stejná pro Slezskou diakonii pořád. Vaše motto zní přinášíme světlo do světa potřebných. Jak konkrétně tohle přinášení světla ve vašem případě vypadá? Možná nejprve, ve kterých oblastech činnosti jako Slezská diakonie působíte? Slezská diakonie pomáhá lidem s postižením, pomáhá seniorům, podporuje lidi bez domova. Taky máme 200 pěstounských rodin, které podporujeme. Máme velmi dobře rozvinutou poradenskou činnost. Máme velkou práci s dobrovolníky, za které jsme velmi vděční. Máme mezinárodní dobrovolníky. Slezská diakonie má taky školství, takže máme školy mateřské, základní, střední, ale ty jsou zaměřené na lidi s postižením, takže těch aktivit je hodně, hodně. Aktuálně pomáháme také lidem z Ukrajiny. Teď trošku obecněji, jak konkrétně by podle vás ta diakonická práce měla vypadat? Co je pro ně podstatné a co by v ní nemělo chybět? Ta práce je určitě pomoc lidem, kteří jsou v potřebě. Takže to je to poslání, přinášíme světlo do života potřebným. To je asi zásadní. A zásadní je v tom klient, čili člověk, který se dostal do nějaké obtížné životní situace. Ale Slezská diakonie je křesťanskou organizací, takže pro nás ta duchovní rovina, podpora našich klientů, ale taky zaměstnanců a být světlem v této společnosti je taky velmi důležitá. Vy už jste zmínila, že pomáháte i Ukrajincům. Jak konkrétně se ve vaší práci odrazil ten probíhající rusko-ukrajinský konflikt? My jsme se do té pomoci zapojili hned od začátku, taky ve spolupráci s naším zřizovatelem, Slezskou církví evangelickou, za co jsme velmi vděční, že jsme a stojíme takhle vedle sebe v té pomoci, takže ze začátku to byla sbírka, pak jsme vlastně začali vozit potřebné věci a taky jídlo a další věci na Ukrajinu do různých míst, kde Slezská diakonie má kontakty nebo církev má kontakty, ale taky jsme se velmi aktivně zapojili do integrace lidí, kteří přišli z Ukrajiny k nám. Máme ve městech Ostrava, Karvina, Český Těšín, Soběšovice, takové místa, kde pomáháme. Dneska máme zaměstnaných zhruba 20 lidí, kteří se vlastně věnují té pomoci. Všechno tito lidé jsou financovány z různých projektů a grantů. A třeba v Ostravě máme skupinu 60 lidí, v Karvině máme skupinu kolem 200 lidí z Ukrajiny, v Českém Těšině 80. Ti lidé se trošku prostřídali, někteří se i vrátili, ale zase přišli další. A to zaměření pomoci je, nejdřív to bylo vyřizování různých dokladů, pak to vlastně byla pomoc při začlenování dětem,
dětem do škol. Dneska se hodně věnujeme výuce češtiny, protože organizujeme celou dobu výuku češtiny dětí i dospělých. O prázdninách jsme měli kempy, tábory příměstské taky s výukou češtiny. Ve školách diakonických jsme přijali několik dětí s postižením z Ukrajiny. Organizujeme kavárny, kde vlastně dneska bude kavárna v Českém Těšíně, já tam pravidelně chodím, kde ti lidé přicházejí s těma potřebama. Máme koordinátory, kteří vlastně individuálně zjišťují ty jejich potřeby a pomáhají jim. Máme taky psychologickou pomoc. Máme paní z Ukrajiny, která je psycholožka a věnuje se krizové intervenci. Tak to jste mluvila o současnosti. A jak vidíte působení vaší organizace třeba za 5 let? Kam byste její práci ráda směřovala? Já jsem nadšená z toho, že ta práce se pořád rozvíjí a že ono to už dneska není tak, že pořád otvíráte nové služby, protože já si myslím, že v České republice sociálních služeb už je hodně, ale společnost a život ve společnosti přinášejí nové potřeby. Takže třeba byl covid, takže v covidu jsme tu situaci taky museli zvládnout, nebo teď je válka z Ukrajiny, nebo byl prostě jiné, nebo třeba na Jižní Moravě bylo tornádo a do toho jsme se taky zapojili. Takže si myslím, že je strašně důležité být otevřený a umět flexibilně reagovat na ty potřeby, které společnost přináší, to si myslím, že je strašně důležité. Je velmi důležité, aby jsme finančně byli stabilní, co si myslím, že je velké téma, které taky hodně řešíme s dalšíma organizacemi v České republice, které poskytují pomoc. A pak si myslím, že je velmi důležité mít skvělé lidi. Diakonie má mnoho úžasných lidí, kteří dělají fantastickou práci. Myslím, že to je důležité, aby byli motivovaní a abychom je udrželi. No a duchovní rozměr naší práce, udržet si křesťanskou identitu, je taky velmi důležitá vize a téma i pro budoucno. To byla Zuzana Filipková, ředitelka Slezské diakonie. Moc vám děkujeme za vaši práci, za váš čas. Přejeme vám hodně sil a, jak jste říkala, i mnoho té flexibility. Naslyšenou. Ano, děkujeme.